Teď jsme tady v Lise nad Labem, vlastně to už je třetí výstava, kterou navštěvujeme, a je to výstava Kůň. Já to večer do debaty v Bartoše, já nemůžu platit. No ale já mám tam málo, že se musíte zvednout adrenalin, protože ty piráty musíme potopit. No a jak je všeobecně známo, já mám rád zvířata, ale nejezdím. Samozřejmě jsou to krásné zvířata a já jsem rád, že je tady víc lidí než minule a vracíme se do normálu. Lidi se nás ptají, že co bude, jak bude. Všem říkáme, že žádné restrikce, omezení nechystáme. Všem říkáme, že pokud jim je jich třeba obec, protože jsou tady třeba ti, kteří říkají nám to v naší obci, chtějí zakázat nebo dokonce zakázali a vymluvili se na vládu. Říkáme ne, není to tak, vláda nedala žádné restriktivní opatření a maximálně co všem říkáme, že je třeba dodržovat určitá režimová opatření. Pondělí vláda znovu na návrh ministerstva zdravotnictví rozhodne o nějakým dalším rozvolnění, tak ta situace vypadá velice dobře zatím, tak zkusme se všichni doočkovat ještě a můžeme se oslavit Vánoce tak, jak jsme je měli v roce 2019.